Od přítele Petra si dostala luxusní automobil. Proč? Já nevím proč. Asi jsem hodná. Mm-hmm. Já myslím, že to není nic neobvyklého dostat od partnera auto. Čem je lepší starší přítel než stejně starý? V tom, že si s ním víc rozumím. Mm-hmm. S mladým partnerem se nemám co říct, protože samozřejmě si myslím, že já jsem dost vyspělá a dost dopředu. Petře, Dominika často cvičí a udržuje se ve formě. Chodíte taky do fitka? Já občas, ale teď jsem to nějak zanedbával a jinak sportuju celý život, vlastně jsem aktivní. No. Doma u televize. Hlavně moje děti byly sportovně sledovaný. Počkej, na to spadlo. Protože tam nemusíš říkat, jako, že tvoje dcera byla tady celou rodinu. Já si mám srandu, nechte mě žít. Říkám tady normální věci, jako ty základní. Trošku inteligentně. Dominiko, tak tohle je to auto, co jsi dostala? No, nepřijela jsem škodovkou, neboj. Byla by si s Petrem, kdyby neměl tolik peněz? Kdyby byl chudej? Tak s chudákem bych rozhodně určitě nebyla. A kdyby byl chudej, tak asi ne. Ano, to odpovím, tak jak to je.